V Piltoveru i Zónu je nespočet zajímavých postav, o kterých by se dalo povídat. Ať už to jsou brilantní vynálezci, zrůdy nebo zločinci. V tomto videu se však podíváme na dvě hrdinky, které jsou teď hodně v popředí díky seriálu Arcane. Doposud byl příběh každé z nich neuzavřený, ale díky tomuto seriálu se konečně dozvíme, jaká je jejich minulost. Teď si ale o každé z nich něco povíme. Jako první začneme s tou šílenější. Jinx bývala nevinnou dívkou ze Zónu, ale většina lidí v ní nevidí nic víc, než bláznivku s hromadou zbraní, co tropí potíže. Už jako malá byla technicky nadaná a vytvářela různé vynálezy, ale i tak nikam nezapadala. Nikdo s jistotou neví, co se této milé dívence stalo, že se proměnila v tak nepředvídatelnou slečinku se zálibou v neřízené destrukci. Ale jakmile Jinx vtrhla na scénu v Piltoveru, její jedinečný talent pro rozsévání anarchie vstoupil okamžitě do legend. Nejvíce proslula díky svým anonymním vtípkům na občany Piltoveru, které byly nejdřív neškodné, ale potom se dostala i k těm protizákonným. Jako třeba když zablokovala ulice a nahnala do nich osvobozená zvířata ze zvěřince hraběte Maye. Nebo když vyzdobila most ničivými, ohnivými chroustači a tím zablokovala obchod na několik týdnů. Jelikož většinou nebyla viděna, tak strážníci občas připisovali tyto zločiny gangům chemosičáků z podsvětí. To se jí samozřejmě nelíbilo, takže už se u všech zločinů ukazovala osobně. Díky tomu začali kolovat zvěsti o modrovlasé dívce, co u sebe nosí opakovačku a raketomet se žraločí hlavní. Úřady nejdříve tyto hlášení zavrhovaly, protože jim přišly směšné. Její řádění ale nemělo konce a pokusy strážníků ji chytit byly vždy neúspěšné. Svá díla zkázy začala označovat barevnými grafity a dalšími posměšnými nápisy, adresovanými nejnovější spojenkyni městského šerifa v boji proti zločinu. Strážkyni pořádku Vi. Díky její reputaci v Zónu vytvořila dva tábory. Jeden, co ji podporoval a uznával, a druhý, co ji zavrhoval a považoval za nebezpečného šílence. Po pár měsících odhalila Jinx svůj největší plán. Na zdi nejvíce střežené piltoverské pokladnice namalovala karikaturu Vi, ke které připsala podrobnosti a kdy chce přesně vyloupit trezory. V onen den Vi a šerifka Caitlin se strážníky přichystali na Jinx past. Jenže Jinx už se do pokladnice dostala pár dnů předem, propašovaná v krabici na mince. Caitlin a Vi slyšeli jen velký výbuch a když se dostali do pokladnice, Jinx už byla pryč i se všemi penězi. Jinx dodnes zůstává na svobodě a je trnem v oku Piltoveru. Proč to ale vůbec všechno dělá a proč je tak očividně posedlá Vi? To zůstává záhadou. Avšak jedna věc je jistá. Její zločiny neutuchají a jsou čím dál drzejší. Nedávno bylo potvrzeno, že Jinx a Vi jsou sestry. Myslím ale, že nejsou vyloženě pokrevní sestry. Seriál Arcane by nám měl tedy ukázat, jaké bylo její dětství s Vi, co se stalo jejich rodičům, ale hlavně se dozvíme, proč Jinx zešílela. V seriálu bude mít totiž Jinx ještě modré oči. Ve hře má ale růžové, což značí, že bychom se to měli dozvědět právě v seriálu. Teď se ale pojďme podívat na příběh Vi. Vi je stejně jako Jinx ze Zónu. Ze svého dětství si ale moc nepamatuje. A to, na co si vzpomíná, by raději zapomněla. Žila ve společnosti gangu zátopníků, kteří ji naučili přežít za pomoci důvtipů a pěstí. Nikdo z těch, kdo si pamatoval Vi z času jejího mládí, nevěděl zhola nic o jejich rodičích. Většina měla za to, že zahynuli při nějaké průmyslové havárii, které byly v podzemním městě na neštěstí na denním pořádku. Vyrostla opuštěná v polorozpadlém sirotčinci známém jako Dům naděje. Jeden šílený jímkař na své smrtelné posteli však tvrdil, že ji našel v troskách zřícené chemické laboratoře, kde ležela v kolébce velké pro 2 děti. Vi se ale sama o svou minulost radši zajímat nechtěla. Díky svým jasně růžovým vlasům byla na ulicích Zónu zcela nepřehlédnutelná. Nikdy si nenechala ujít žádnou rvačku nebo příležitost jak získat pár měďáků. Nikdy ale neukradla nikoho, kdo by si nemohl dovolit přijít o peníze, a za žádných okolností neobližovala těm, kdo si to nezasloužili. Jak dospívala, tak byla čím dál troufalejší a díky tomu si založila i vlastní gang. Většinu problémů řešila pěstmi, což se ale změnilo dne, kdy poznala svého učitele. Byl to pouhý majitel baru, ale naučil ji,
jak zvládat svůj vztek a jak mít lepší disciplínu. Vi se díky tomu naučila řešit věci i jinak než násilím. V baru poslouchala klábosení horníků, kteří tam chodili popíjet, a díky tomu zjistila detaily různých velkých obchodů a akcí, které potají probíhaly. Díky tomu naplánovala odvážnou loupež, do které přibrala i konkurenční bandu dřevarských démonů. Vše šlo jako na drátkách, dokud vůdce démonů nezabil obřími drtícími rukavicemi majitele dolu a neuvěznil zbytek dělníků v tunelech. Ačkoliv zbytek bandy už utekl z kořistí, Vi tam nemohla ty nevinné dělníky nechat. Popadla rukavice, které jí bolestivě sevřely paže a zápěstí, ale i přesto osvobodila horníky a uvolnila cestu. Další den zavítala k dřevarským démonům a s pomocí rukavic sloukla celý gang tak, že se o tom v zónu mluví dodnes. Vi ze zónu nakonec zmizela během obřích nepokojů, při kterých napětí s Piltoverem dosáhlo maxima. Nejdřív se šuškalo, že možná zemřela při velké explozi podzemního města, nebo že odcestovala do vzdálených zemí. Pravda vyšla najevo, když se strážci zákona dostali na kobylku výzvám starého hladovce. Zákeřnému gangu, jehož vražedné řádění se rozšířilo až nahoru na povrch. Za úspěšným zátahem prý stála slavná šerifka z Piltoveru a její nová partnerka, Vi. Bývalá vůdkyně zločinecké bandy nyní pomáhala strážcům pořádku a své drtící chemorukavice nahradila prototypem z brusu nových magitechnických rukavic Atlas. Nikdo neví, proč a jak spolupráce mezi Vi a Caitlin vznikla. Ale vzhledem k osobní povaze vlny zločinů, která se nedávno prohnala Piltoverem, se hodně šušká o tom, že to má co dočinění s jistou modrovlasou bláznivou kriminálnicí ze zónu. V seriálu Arcane bychom se pravděpodobně měli dozvědět, proč spolupracuje Vi s Caitlin, co se stalo jejím rodičům a jak získala své magitechnické rukavice Atlas. A hlavně, co se stalo mezi ní a Jinx. V podstatě každá nezodpovězená otázka v příběhu Jinx a Vi, které jste slyšeli, by měla být zodpovězena právě v seriálu. Děkuji všem, kteří se rozhodli podpořit tento kanál. Vojtex, René Solosy, Jakub Kos, Štěpán Bechinský, Jichčech a Jan Zrzavý. Za tier 3 pak Mike Doge a Filip Sýkora. A největší blázni Veronika a Rajon Kabu. Děkuji mnohokrát. Naše videa zabírají mnoho času a pokud má kanál v budoucnu nějak fungovat, tak budeme potřebovat i tvoji pomoc. Čekají na vás takové výhody jako třeba tohle poděkování. Na začátku příštího měsíce budete moct odhlasovat příští video. Všechny videa budete mít bez reklam. Časem budou i nějaké speciální videa čistě pro Patreony. Dále pak předčasný přístup k novým videím. A nakonec také giveaway každý měsíc. Některé z těchto výhod jsou jen pro ty vyšší týry samozřejmě. Přemýšlíme ještě nad dalšími výhodami. Pokud máte nějaké návrhy, klidně nám je napište. A popřemýšlejte o tom, jestli se nestát Patreonem tohoto kanálu. Takový výhody musíte mít.